Ahoj, vítám vás u dalšího videa a tentokrát je to video o tom, jak jsem zvládla třídenní úgoočistu. Kdo nevíte, v čem to spočívá, tak jde o to, že na 3 dny vysadíte úplně všechno klasické jídlo a jíte nebo vlastně pijete jenom šťávy, které jsou ovocné nebo zeleninové. Ty šťávy vám předpřipraví v úgosalatérii a každý ráno si je chodíte vyzvedávat. Je to takový vtipný, že ty šťávy mají na sobě napsáno snídaně, svačina, oběd, svačina, večeře a desert. Takže jsou to 3 velké šťávy, to jsou tuším 0,5 litrovky, jestli se nemýlim. A to je snídaně, oběd, večeře a desert, tak pardon, jsou 4 velký. A do toho 2 malý a to jsou ty svačiny. No a proč jsme se do toho vůbec pustili? My jsme s manželem úgoočistu absolvovali už před 1,5 rokem a to bylo opravdu z toho důvodu, že jsme si říkali, že by bylo fajn to tělo nějak pročistit, protože v té době jsme se ještě stravovali konvenčně a musím říct, že vlastně tahle ta věc, ta úgoočista tenkrát byl jeden z velkých důvodů, proč jsme přešli na veganství, ale to by bylo asi na samostatný video, který možná taky nikdy natočím. No ale abych se dostala zpátky k věci, takže my už jsme tentokrát věděli, do čeho jdeme. No a proč jsme do toho šli znova? Jednak tenkrát jsme z toho měli dobrý pocit, cítili jsme se líp po tom detoxu a říkali jsme si, že i teď by bylo vlastně fajn to zkusit, jestli to bude jiný, když se už ten rok a něco, rok a čtvrt, stravujeme čistě vegansky. No, když bych to měla porovnat, tak asi tentokrát to bylo jednodušší, protože ten organismus už není tolik navyklý na takovýto konvenční jídlo, takže ten přechod nebyl nijak bolestný, dalo se to v pohodě zvládnout. Ale má to i svoje negativa a to je to, že mě hrozně chybí jídlo. Že vlastně tenkrát jsem měla ten pocit, jo, že dělám něco super pro sebe, že teď jako se očistím od těch potravin, které každý den konzumuju a nějak tak podvědomě jsem věděla, že to není úplně OK. No ale tentokrát je to trochu jiný v tom, že já vlastně nemám žádný výčitky vůči svýmu stravování, takže i ta motivace je taková nižší a mnohem více člověk na to jídlo těší a chybí mu, nebo aspoň já osobně jsem to tentokrát tak měla. Takže příště už bych asi do té očisty nešla, protože si jednak myslím, že už není tolik na místě a tolik potřeba a je to takový diskomfort, který nevím, jestli za to stojí úplně. Plus další věc, nad kterou jsem přemýšlela, nebo jsme to tak jako s manželem říkali, že když se nad tím tak zamyslíme, tak ty šťávy všechny jsou dost sladký, takže člověk konzumuje ty 3 dny hodně cukrů a nevím, jestli to úplně na to tělo má vlastně ten efekt, jak by mělo mít. Ale nejsem žádný doktor, nejsem výživový poradce, takže těžko říct, no. A každopádně už se strašně těším zítra na snídani, úplně neskutečně. Hodně mi teda, co mi chybí, nebo co jsem nejvíc cítila za ty 3 dny, že mi chybělo, tak to je pocit něco pevného kousat a slaná chuť. Opravdu, jak je to všechno dosladká, tak už to pak začne být docela otravný, no. Takže tak, no a teď jsem vám natočila jenom pár záběrů, jak to vypadalo a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!